Lhala jsem svému manželovi. Řekla jsem mu, že odjíždím na 3denní služební cestu. Však jsem se ještě téže noci tajně vrátila a zaparkovala auto na druhé straně ulice. Nainstalovala jsem bezpečnostní kamery ve svém vlastním domě a potřebovala jsem odhalit temná tajemství, která mi můj manžel a tchyně mi už dlouho tajili. Než začnu vyprávět, napište do komentářů, z jakého regionu jste, přátelé, kteří sledujete tento příběh. Nezapomeňte dát like a přihlásit se k odběru, aby kanál mohl růst a nabízet vám ještě zajímavější příběhy. Dům působil jinak. Vzduch, který byl dříve teplý a plný lásky, nyní působil těžce a chladně. A na tuto změnu od té doby, co se k ním před 3 měsíci nastěhovala její tchyně, paní Marta. Důvodem bylo, že paní Marta náhle onemocněla a její oslabené tělo vyžadovalo neustálou péči. Anna ji proto přijala s otevřenou náručí, ale podivnosti se začaly objevovat jedna za druhou a postupně narušovaly její klid. Začátek, Anna si myslela, že je to jen její představivost, možná únava z vedení domácnosti a péče o nemocnou. Podezření však rostlo každou noc. V domě byla pracovna vedle schodiště a často, když Anna šla o půlnoci dolů pro sklenici vody, slyšela odtud hlasy. Byly to hlasy jejího manžela Roberta a paní Marty, jak si šeptali. Zpočátku to ignorovala a myslela si, že diskutují o zdraví tchýně. Ale jedné noci se Anna zastavila před pootevřenými dveřmi. Nemůžeme čekat déle, mami, řekl Roberto napjatým hlasem a ostrým šepotem. A co když se to dozví? Anna zadržela dech a její srdce začalo pomalu být. Pak se ozval hlas paní Marty a Anna se jí zježily vlasy na zátylku. Nebyl slabý jako hlas nemocné, ale silný, jasný a dominantní. Trpělivost, Roberto, všechno musí jít podle plánu. Anna nesmí nic tušit. Je příliš naivní, aby to pochopila. Anna si zakryla ústa, aby potlačila výkřik překvapení. Tiše ustoupila zpět do svého pokoje, takže paní Marta nebyla tak slabá, takže existoval nějaký plán. Následujícího dne Anna ověřila své podezření. Vešla do pokoje paní Marty se snídaní. Jako vždy tchyně ležela bledá v posteli. Dobré ráno, mami, přinesla jsem ovesnou kaši, řekla Anna a snažila se znít normálně. Děkuji, dcero, odpověděla paní Marta třesoucím se a slabým hlasem. Promiň, že tě tolik obtěžuju. Anna se usmála, ale její oči ji pronikavě zkoumaly. Bylo to bezchybné herecké představení. Ten hlas kontrastoval s tím silným, který slyšela předchozí noc. Roberto, sedící vypadal neklidně a vyhýbal se jejímu pohledu. Anna věděla, že i její manžel účastnil této komedie. Od té chvíle se cítila jako cizinec ve svém vlastním domově, sledována 2 páry očí, které předstíraly lásku. Vrchol její nedůvěry přišel o týden později. Při úklidu skříně našla něco, co tam nepatřilo. Malou skleněnou lahvičku bez etikety s průzračnou tekutinou. Anna ji nepoznávala. Nikdy nic takového nekoupila. Její srdce začalo bušit silně. Odnesla ji Robertovi, který se díval na televizi. Miláčku, zavolala Anna a snažila se zachovat klid. Co je to? Proč to bylo v mé skříni? Roberto se podíval a na okamžik se mu rozšířily oči, než se vzpamatoval. Neohrabaně se zasmál. Ach, to je to vitamínový doplněk, lásko. Poslední dobou vypadáš vystresovaně z péče o mámu. Koupil jsem ti to. Anna se na něj upřeně. Roberto byl strašný lhář. Nikdy se nedíval do očí, když lhal. Jaké vitamíny? Proč bez nálepku? A proč si to schoval mezi moje kapesníky, místo abys mi to dal přímo? Zapomněl jsem. Koktal. Chtěl jsem tě překvapit. Možná etiketa. Vyhoď to, jestli to nechceš. Roberto jí vzal lahvičku a běžel do kuchyni. Anna slyšela,
jak teče voda a otevírá se odpadkový koš. Bylo jasné, že to nejsou vitamíny. A on nechtěl, aby to vypila, nebo možná chtěl, ale nechtěl, aby věděla, co to je. Ta myšlenka ji zmrazila. Tu noc Anna nespala. Přemýšlela o šepotu, hlasitém hlasu paní Marty a tajemné lahvičce. Manipulovali s ní v jejím vlastním domě. Nevěděla, co je jejich cílem, ale cítila se v nebezpečí. Nemohla je konfrontovat přímo. Popřeli by to a lhali by. Potřebovala důkazy, vědět, co se děje, když není doma. V hlavě se jí zrodil odvážný plán. Musela odejít, nebo je přimět, aby si mysleli, že odešla. Následující den Anna jednal. Strávila ráno tím, že objednala zboží online s expresním doručením do domu své kamarádky a zaplatila hotově ze svého osobního účtu. Jednalo se o 3 miniaturní CCTV kamery velikosti knoflíku a GPS tracker. O 2 dny později, když Roberto a Doa Marta odešli na svou údajnou fyzioterapii, o které Anna nyní pochybovala, měla Anna 2 hodiny. S třesoucíma se rukama nainstalovala první kameru obývacím pokoji, skrytou v ozdobě na polici. Druhou umístila do chodby, zamaskovanou jako detektor na stropě, s jasným výhledem do pracovny a pokoje paní Marty. Třetí klíčovou kameru umístila venku na velkém květináči poblíž vchodu, odolné proti vodě, zaměřené na hlavní dveře a ulici. Všechny byly připojeny k aplikací v jejím telefonu. Anna smazala stopy a vyhodila krabice do vzdálené popelnice. Když se vrátila, cítila se proměněná. Strach se mísil s chladným odhodláním. Byla připravená. Zítra začne její velká komedie. Ráno přišlo s hmatatelným napětím. Anna si večer předtím zbalila malý kufr a ujistila se, že ho Roberto uvidí. Řekla mu, že naléhavý problém v pobočce vyžaduje její třídenní nepřítomnost ve městě. Roberto vypadal překvapeně, ale Anna zachytila v jeho očích podivný záblesk. Nesklamání, ale očekávání. 3 dny je to moc náhlé, lásko, řekl, předstíral znepokojení. Ano, je mi to líto. Vím, že máma potřebuje péči, ale je to důležité pro klienta. Odpověděla Anna a upravila si před zrcadlem šátek. Jejich oči se setkaly v odrazu. Před odjezdem se Anna rozloučila s paní Martou. Vešla do pokoje. Tchyně vypadala toho rána slabší a lehce kašlala. Mami, odjíždím. Naléhavá pracovní záležitost. 3 dny. Doa Marta ji vzala za ruku. Její stisk byl křehký jako suchá větev. Dávej na sebe pozor, dcero. Vrať se brzy. Budeš mi chybět. Ty se taky uzdrav. Postarám se o Roberta, řekla Anna a potlačila znechucení nad tímto představením. Oči paní Marty vypadaly upřímně, ale Anna znala pravdu. U vchodu ji Roberto objal. Objímání se zdálo nesprávné, příliš těsné, jako by potvrzovalo její odchod. Opatruj se, nedělej si o nás starosti, soustřeď se na práci, řekl. Ty se starej o mámu, odpověděla Anna. Nasedla do auta, nastartovala motor a zamávala rukou. Roberto a paní Marta stáli na verandě. Zvláštní bylo, že tchyně seděla na vozíku. Anna jela pomalu. Když zabočila za roh, podívala se do zpětného zrcátka. Roberto tlačil vozík, ale těsně předtím, než zmizel z dohledu, Anna přísahala, že viděla paní Martu otočit se s bystrým pohledem, který nebyl vůbec nemocným. Její srdce bušilo. Nešla na letiště ani na nádraží. Zamířila na opačnou stranu opuštěného kancelářského komplexu 5 kilometrů daleko a zaparkovala v zaprášeném podzemí. Sama vypnula motor. Obklopilo ji ticho, vytáhla telefon a otevřela aplikaci CCTV. Místnost byla prázdná, chodba prázdná. Vchod ukazoval na opuštěnou ulici. Uběhla hodina, 2.
Viděla Roberta, jak jde do chodbou, jít do kuchyně a vrátit se s kávou. Vypadal příliš uvolněně. Po hodiny začala být Anna nervózní. Žaludek jí kručel. Vytáhla sendvič a jedlav. Oči upřené na obrazovku. 4 hodiny, poledne. Doa Marta vyšla ze svého pokoje a šla rovně, ne na vozíku. Sedla si na pohovku vedle Roberta. Mluvili spolu. Anna zvýšila hlasitost, ale zvuk byl slabý. Viděla je se smát. Doa Marta se smála volně, ne jako nemocná. Anna zaťala pěsti. Všechno byla lež, nemoc, slabost, kašel. Čas se vlekl. Odpoledne ustoupilo noci. Anna zůstala v autě, s křečemi v nohou a bolavými zády. Zaváhala nad svým plánem. Už věděla, že lžou. Měla se vrátit a je konfrontovat. Ne, řekla si. Ještě nevěděla proč. Musela počkat. O půlnoc se rozhodla změnit pozici. Nemohla se vrátit svým autem, poznali by ji. Pronajala si jiné, starý tmavý sedan, zaplatila hotově a zaparkovala 2 bloky odtud. Zamkla své auto a šel ve tmě k pronajatému. Cítil se jako špion z filmu. Jel zpět do čtvrti, sekl světla a zaparkoval na druhé straně pod temným stromem, dokonale skrytý. Viděl svůj vchod jasně. Kamera v květináči zachytila každý pohyb. Otevřela aplikaci. V 9 hodin Roberto a Doa Marta večeřeli s velkou chutí. Doa Marta servírovala rýži, vodu, normální scéna, kdyby nevěděla, že by měla být ležet v posteli. V 10 hodin Roberto myl nádobí. Doa Marta se dívala na televizi. 11 hodin 30 minut vypnula a šla do svého pokoje. Světla zhasla. Brzy udělal Roberto totéž to samé. Dům byl tmavý a tichý. Anna čekala do 11 hodin. Žádný zvuk, jen cvrčci venku. Povzdechla si a cítila se hloupě. Jen lhali o nemoci paní Marty, možná proto, aby se o ní Roberto více staral. Riskovala své manželství, aby je viděla večeřet a dívat se na televizi. Cítila se vyčerpaná, chladná. Plán selhal. Žádné velké tajemství. Musím jít, zašeptala. Najde si levný hotel, uklidní svou mysl a rozhodne se zítra. Anna vzala klíče od pronajatého auta, prsty měla studené a stuhlé, hlavu prázdnou, plnou jen únavy a hořkého zklamání. Její plán zcela selhal. Obětovala všechno. Riskovala své manželství, jen aby dokázala, že její tchyně předstírá nemoc a její manžel je jejím komplicem. Nebylo v tom žádné hluboké tajemství, jen smutná rodinná lež. Cítila se hloupě, paranoidně. Musela odejít, najít si místo na spaní, aby mohla jasně uvažovat. Vrátí se zítra, konfrontuje je a skončila to. Vložila klíč do zámku, zhluboka se nadechla, připravená nastartovat a opustit temnou ulici. Najednou jí silný úder do bočního okna vyskočila. Tiše vykřikla, ruce na hrudi, srdce v krku. Otočila se v panice ven, do tmy stál starý, hubený muž v ošuntělé košili a vybledlých volných kalhotách, vrásčitou tváří a očima plnýma extrémního strachu. Celý se třásl, jako by mu byla zima nebo měl intenzivní strach. Anna stuhla. Kdo to byl? Jak se objevil bez hluku jeho zrychlený, nebezpečný puls? Starý muž udeřil znovu, naléhavě, ale jemně. Slečno, zašeptal chraplavým, téměř neslyšitelným hlasem. Prosím, prosím, slečno. Anna zaváhala. Mužův strach vypadal skutečný. Otevřela okno a nechala jen malou škvíru. Kdo jste? Co se děje? Zeptala se. Starý muž přiblížil tvář, rozhlédl se kolem a pak upřel pohled na tmavý dům. Neodcházejte, cykl s děsivou naléhavostí. Slečno, ještě neodcházejte.
Anina paranoia se vrátila. Sleduje mě? Zná mě? Ne, slečno, ne. Starý muž rychle zavrtěl hlavou. Jeho tělo se třáslo ještě víc. Jmenuji se Don Carlos. Bydlím na konci ulice. Viděl jsem tu vaše auto už několik hodin. Myslel jsem, že máte potíže nebo že vám selhalo auto. Anna mu hned nevěřila. Jsem v pořádku, pane. Raději odejděte. Není to vaše věc. Počkejte. Don Carlos přitiskl svou vrásčitou dlaň na sklo, jako by se chtěl zadržet. Znám ten dům, ten velký. Vím, že na vás čekají. Ta slova Anu zastavila. Veškerá její únava se vypařila. Podívala se na něj. Co chcete říct? Na co čekají? Don Carlos polkl a sledoval tmu. Zdálo se, že bál se cizích uší. Počkejte do půlnoci. Přesně do 12. Dozvíte se všechno. Všechno se odhalí. Anino srdce začalo být silněji. Co se dozví, kdo jste? Jak to víte? Jsem Carlos, zopakoval. Teď nejsem nikdo, ale dříve jsem byl strážcem toho domu před desítkami let. Podíval se na dům se směsicí smutku a strachu. Znám tajemství jeho zdí. Anna byla rozpolcená. Její mysl pracovala na plné obrátky. Blázen, blouzní, nebo klíč ke všemu. Jeho slova o půlnoci byla konkrétní. Jeho strach příliš skutečný na to, aby předstíral. Proč mi to říkáte? Zeptala se pronikavým hlasem zvědavě. Oči Dona Carlose se na ní podívaly. Protože jsem viděl, jak se díváte na ten dům. Vypadáte hodná, ne jako oni. Ukázal bradou. Nejsou legitimními majiteli. Tuto noc čekají na něco, čeho by se neměli dotýkat, něco, co vychází jen o půlnoci. Anna se jí zježily vlasy. Co? Počkejte, slečno, řekl Don Carlos. Ustoupila od auta, vzdálila se od slabého světla palubní desky. Přesně v půlnoci. Nezapalujte, nedělejte hluk, zůstaňte ve tmě, ať vidíte cokoliv, nehýbejte se. Než se Anna stačila zeptat na další otázky, otočil se. Nešel, ale rychle kulhal. Jeho schrbená postava rychle zmizela ve stínu mezi dvěma protilehlými domy. V mžiku byl pryč. Anna zůstala sama. Ticho ulice nyní nebylo prázdné, ale plné očekáváním. Adrenalin vytlačoval spánek a únavu. Podívala se na digitální hodiny na palubní desce. 11 hodin 15 minut, 45 minut do půlnoci. Sundala ruku klíče, zhasla vnitřní světla, zhluboka se nadechla, opřela se o sedadlo a nechala se pohltit temnotou. Upřeně se dívala na vchod do svého domu, černý a klidný. Vzpomněla si na svůj telefon, nervózně ho zkontrolovala, baterie byla na 40%. Aktivovala úsporný režim a stlumila displej. Otevřela aplikaci CCTV, všechny obrazovky byly černé, dům zcela temný, pokoj paní Marty tmavý, Roberto, tmavý, obývák tmavý. Minuty se vlečly jako hodiny 11 hodin 30 minut, 11 hodin 45 minut, 11 hodin 55 minut. Ulice byla mrtvá. Neprojelo žádné auto. Dokonce cvrčci stichly, jako by příroda zadržovala dech spolu s ní. Anna slyšela svůj vlastní puls. 11 hodin 58 minut, zadržela dech. Oči upřené na mříž. 11 hodin 59 minut, nic. Mříž nehybná. Tmavý dům. Anna znovu zaváhala. Don Carlos ji podváděl. Zmatený stařec vyprávějící pohádky. Pak se hodiny změnily. 12 hodin. Přesně. V první vteřině půlnoci Anna zadržela dech. Stalo se to. Těžká železná mříž se bez skřípání otevřela,
hladce a tiše, jako by byla dobře namazaná. Anino srdce se zdálo zastavit. Kdo ji otevíral? Zevnitř, ale světla. Vteřiny po konci ulice. Objevilo se vozidlo, obyčejné auto, ale velký černý van s okny tmavými jako kovové panely. Jelo pomalu, téměř bez hluku, s vypnutými předními světly, pouze s tlumenými přídavnými světly. Černá dodávka a vjela na dvůr, nezastavila u hlavních dveří, ale vedle nich, před garáží. Brána se za ním zavřela, stejně tiše. Anna zůstala skamenělá na svém sedadle s stuhlým tělem. Nebyla to rodinná návštěva. Nebyl to normální host, bylo to tajné plánované setkání uprostřed noci. S třesoucíma se rukama přepnula na aplikaci CCTV. Chtěla vidět dovnitř. Najednou světla v chodbě v prvním patře. Anna to viděla jasně, dveře jejího pokoje otevřely. Roberto vyšel ven, ale jeho vzhled ji překvapil. Neměl na sobě pyžamu, ale v obleku, dlouhých kalhotách a černé košili s dlouhými rukávy, napjatou tváří, ostražitý, s neklidnýma očima. Roberto neváhal. Šel přímo do pokoje paní Marty. Nezaklepal normálně. 2 rychlé klepnutí. Tap, tap. Dveře se okamžitě otevřely. To, co Anna uviděla, jí zmrazilo krev v žilách. Doa Marta vyšla vzpřímená, s dokonalým a autoritativním držením těla. Žádné křehké tělo schrbené nemocí. Měla na sobě elegantní tmavě modré šaty, upravené vlasy, neupravené, tvář nebledá a prosebná, ale tvrdá, pronikavá, vypočítavá, oči chladné a ostré. Nebyla to slabá paní Marta, ani nemocná tchyně, o kterou se 3 měsíce starala. Byla to cizí, silná žena s autoritou, mistryní v přetvářce. Anna pocítila nevolnost. Byla podvedena, nemalými lžemi, ale úplným podvodem. Roberto a Doa Marta se střetli v chodbě. Nemluvili, jen krátce přikývli s plným porozuměním. Doa Marta vedla do obývacího pokoje. Roberto ji následoval o krok jako poslušný asistent. Anna rychle přepnula kameru do obývacího pokoje, viděla je jít k hlavnímu vchodu. Ten se otevřel. Vešli 2 muži, vysocí, statní, v identických černých oblecích, s kamennými tvářemi, každý s těžkou stříbrnou aktovkou. Nevypadali jako přátelé nebo rodina, byli profesionální, chladní, nebezpeční. Doa Marta je přivítala strohým gestem. Bylo jasné, že ona je šéf. Její hlas zněl přes reproduktor ani na telefonu jasně, silně, chladný, stejný jako ten, který před několika týdny zašeptala ve studiu. Jistě, paní, podle plánu, odpověděl jeden z mužů. Anino srdce se rozbušilo, jak bylo plánováno. Její falešná, její nepřítomnost, vše bylo zinscenováno. Potřebovali jí tu noc pryč. Dobře, čas je krátký. Pojďme, přikázala paní Marta pevným hlasem. Skupina, paní Marta, Roberto a 2 muži udělali něco nečekaného. Neuzadili se v obývacím pokoji ani nešli do pracovny. Prošli chodbou kolem schodů do zadní části domu, ke staré knihovně. Tato místnost byla dědictvím po Robertově zesnulém otci a byla vždy zavřená. Říkal, že je to kvůli ochraně starých knih. Anna to nikdy nepochopila. Přepnula kameru z chodby s jasným výhledem na dveře knihovny. Zastavili se před těžkými dřevěnými dveřmi. Roberto vytáhl klíč a otevřel je. Jeden po druhém vešli do tmy. Anna netrpělivě čekala. Uvnitř nebylo žádné světlo. Nic neviděla. Frustrace rostla. Ale o několik vteřin později vyšli do chodby. Rychle došli k elektrickému panelu na zdi. Doa Marta jej bez váhání otevřela. Stiskla velký hlavní vypínač. Světla na chodbě zablikala a zhasla. Obrazovky Anny v chodbě a v místnosti zčernaly. Kamera offline.
Ne, Anna zašeptala a jemně zaklepala na panel. Ne, nevypnuli elektřinu. Nevěděla přesně, který vypínač. Ale pak si Anna uvědomila něco strašného. Nejen světla, ale celý obvod, včetně zásuvek. Její CCTV kamery byly připojeny k mrtvým zásuvkám. Byla slepá. V panice zkontrolovala jedinou zbývající kameru, tu v květináči před domem, která byla stále zapnutá. Vzpomněla si, že při její instalaci se vyhnula vrtání. Připojila ji k samostatný okruh zahradního osvětlení, ale ukazovala jen temnou zahradu a stojící černou dodávku. Nepomáhalo to vidět uvnitř. Anna se podívala na svůj úplně černý dům, který vyžadoval vypnutí veškeré elektřiny. Najednou uviděla slabé světlo z bočního okna, z knihovny, skrytého popínavými rostlinami, ale bylo tam rušno. V tu chvíli ucítila někoho vedle auta. Vyděšeně se otočila. Byl to Don Carlos. Jeho bledá tvář bledý ve slabém světle telefonu. Anna rychle stáhla okénko, ruce se jí třásly. Pane, viděla jsem černou dodávku. Zhasly světla. Viděl jsem to, slečno, zašeptal Don Carlos chvějícím se hlasem. Vešli do místnost. Do jaké místnosti? Do knihovny. Don Carlos zavrtěl hlavou, oči vyděšené osvětlené okno. Ne, slečno, ne. Knihovna, za ní. Aně stuhla krev v žilách. Za knihovnou. Ano, řekl Don Carlos, velká police na západní stěně není normální, je to dveře, tajné dveře. Anna se podívala na starého muže. Jak to všechno víte? Už jsem vám to řekl, odpověděl Don Carlos hlasem plným hlubokým smutkem. Býval jsem strážcem. Pracoval jsem pro skutečného majitele tohoto domu dlouho předtím, než ho koupila rodina vašeho manžela, než byla vykradena, dodal třesoucím se hlasem. Vypnuli elektřinu, protože dveře mají starý alarm. Otevřou se pouze bez spuštění alarmu, čímž se přeruší celý hlavní proud. Don Carlos se podíval na Annu, oči mu zářily ve tmě. Nehledají staré knihy, slečno. Hledají dědictví. Dědictví, které není jejich. Aně se sevřelo srdce žaludek. Tajné dveře, znělo to jako z filmu, ne jako z jejího každodenního domova. Podívala se na Dona Carlose, který už nevypadal zmateně. Jeho tvář vyjadřovala hluboký smutek a zlost potlačovanou po desetiletí. Vypadal jako strážce tajemství příliš těžkého pro jednoho člověka. Jak víte o dveřích? Zašeptala Anna sotva slyšitelným hlasem. Protože je pomáhal postavit můj dědeček, odpověděl Don Carlos hlasem chvějícím se dojetím. Tento dům nepatří rodině vašeho manžela, nikdy nebyl. Anna naslouchala s napnutým tělem, oči upřené na starého muže, zatímco v okně knihovny tančilo tlumené světlo. Don Carlos se zhluboka nadechl. Původním majitelem byl laskavý šlechtic. Jmenoval se Don Enrique Sinhios. Můj dědeček byl jeho správcem a důvěrníkem. Otec jejího manžela, Don Rafael, byl jeho právníkem, nejdůvěryhodnějším člověkem, pokud šlo o dokumenty a majetek. Anna začala chápat jednu věc. Klasické zrady. Don Enrique náhle zemřel, pokračoval Don Carlos. Srdeční infarkt, řekl Don Rafael, ale my máme podezření, že byl zdravý. Týden po pohřbu Don Rafael ukázal závěť. Stálo v ní, že Don Enrique mu odkázal vše, včetně domu. Můj dědeček věděl, že je to podvrh. Don Enrique slíbil, že z něj udělá sirotčinec. Don Carlos sklonil hlavu, ale my jsme byli pokorní. Kdo by nám věřil proti mazanému právníkovi? Don Rafael vyhodil mého dědečka a staré služebníky. Můj otec, zahradník, byl propustili. Dům převzala rodina jejího manžela. Jsou to zloději. A co ta tajná místnost? Zeptala se Anna. Don Enrique ji udělal, když cítil,
že s Donem Rafaelem není něco v pořádku. Cítil se ohrožen. Ta místnost je jeho poslední trezor. Nejen pro poklady. Je tam zlato, šperky, relikvie, ale ještě něco důležitějšího. Don Carlosovi oči se zúžily. Je tam královská závěť a důkazy o podvodech Dona Rafaela. Don Enrique je schoval, aby je mohl odhalit. Ana se jí udělalo špatně. Roberto to věděl. Žil v luxusu zločinu. Dona Marta nejen předstírala nemoc, ale pokračovala v trestné činnosti svého manžela. Nejen lháři, ale podvodníci. Proč dnes v noci? Zeptala se Ana. Proč čekali? Legenda, zašeptal Don Carlos. Můj dědeček říkal, že Don Enrique věřil v starodávné výpočty. Krabičku nelze otevřít silou. Její mechanismus se uvolní pouze v konkrétní datum a čas, kdy se hvězdy seřadí jen jednou za rok. Můj dědeček říkal, že je to dnes v noci. Všechno do sebe zapadalo. Muži v oblecích, nepřátelé, odborníci na trezory. Dona Marta a Roberto plánovali a čekali na tuto noc, potřebovali, aby Ana byla pryč, aby mohli jednat svobodně. Lahvička bez etikety v Anině šuplíku. Ta myšlenka ji zasáhla. Pomalý jed. Plánovali ji odstranit a ona měla podezření. Světlo v knihovně. Ana a Don Carlos zadrželi dech. Minuty tíživého ticha. Pak se rozsvítila světla v chodbě a v pokoji. Vypínač nahoře. Ana zkontrolovala telefon, kamery v chodbě a online. Dveře knihovny byly zavřené a vypadaly neporušené. Pak je uviděla Dona Marta, Roberto a dva muži vycházet hlavními dveřmi. Dona Marta v čele, bradu vstyčenou, tvář neuvolněnou, ale napjatou. Muži nesli kufříky. Dona Marta dala jednomu z nich tlustou obálku. Platba. Dodávka se rozsvítila. Nyní zářily světla. Otevřená brána. Vyjel, otočil se a zmizel. Dona Marta a Roberto se zastavili na verandě. Je to složitější, než jsme čekali, řekla Dona Marta jasným hlasem přes květináč. Aspoň jsme otevřeli, mami, odpověděl Roberto. Víme, že tam něco je. Je to velký krok. Jeden krok nestačí, Roberto, odsekla paní Marta ostrým a chladným hlasem. Selhali jsme v hlavní schránce. Potřebujeme druhý klíč. Odborníci řekli, že je to dvojitý systém. Otevřeli jsme jen první vrstvu. Závěť je ve druhé. Ana stuhla. Nepodařilo se jim to, ale šperky a zlato z první vrstvy splatí dluhy, mami. Řekl Roberto uklidňujícím hlasem. Dluhy. Dona Marta se cynicky zasmála. Myslíš, že jde jen o dluhy? Je to zajištění toho, co je naše. Dokud bude existovat skutečná závěť, skončíme ve vězení. Tvůj otec tvrdě pracoval. Nezničím to kvůli nějakému papíru. Dona Marta se otočila, pohlédla na Roberta a Guda. Musíme najít druhý klíč. Je někde tady. Vešli dovnitř. Zavřené dveře. Zhasnutá světla jedna po druhé. Dům byl zase temný, jako by se nic nestalo. Ana se propadla do sedadla. Manžel a tchyně zločinci, topící se v dluzích, se pokoušeli ukrást cizí dědictví, aby zakryli a zničili důkazy o rodinných zločinech. Podívala se na Dona Carlose. Starý muž plakal. Slzy mu stékaly po vrásčitých tvářích. Zločinci. Tiše vzlikal. Znesvětili dům Dona Enriqueho. V Aně se něco změnilo. Strach ustoupil chladnému hněvu. Už nebyla zmatenou obětí. Byla svědkem, jediným znalcem pravdy na obou stranách. Podívala se na svůj dům, který už nebyl domovem, ale místo činu. Pane, řekla Ana pevným a chladným hlasem. Nemohu zůstat klidná, musím jít dovnitř. Don Carlos otevřel oči.
Slečno, ne, je to nebezpečné. Jsou zoufalí. Já vím, řekla Anna, ale neskončili. Hledají druhý klíč. Jen já je mohu zastavit zevnitř. Jsem Robertova manželka, snacha Doj Marty. Nebudou mít podezření. Anna zapnula autorent. Don Carlos, potřebuji vaši pomoc. Vy jste historický svědek. Já jsem očitý svědek. Musíme spolupracovat. Podívala se na něj. Jděte domů, dávejte na sebe pozor, ozvu se vám. Nebojte se, od dnešního večera budu hrát vaši hru. Anna se hned nevrátila. Odjela s autem daleko od čtvrti, do podzemní garáže, kde stál její vůz. Potřebovala přemýšlet, plánovat. Bylo 12:30. Brzy se rozední. Seděla ve svém tmavém autě, si v duchu přehrála uplynulou noc. Lži paní Marty, slepá poslušnost Roberta, Van Negra, experti, tajné dveře. A klíč selhali. Hledali druhý klíč. Anna se dotkla kapesníku. Musela se vrátit. Ne jako vystrašená Anna, ale jako naivní, vyčerpaná zrušenou cestu. Byla by lepší herečka než Do a Marta, dvojí hra. Předstírat manželku a neposlušnou manželku, zatímco hledala důkazy a klíč dřív než oni. V 5 hodin odjela autem zpátky. Se záměrně zanedbala, šátek měla rozcuchaný, tvář vyhublá. Pokropila si spánky vodou. Aby předstírala pot. Zaparkovala na dvoře, srdce jí bušilo, ale teď kvůli adrenalinu. Otevřela hlavní dveře svým klíčem pomalu, dům byl tichý. Vešla dovnitř a táhla kufr. Miláčku, mami, dobré ráno. Rozsvítilo se světlo v Robertově pokoji. O několik vteřin později vyšel v tričku a šortkách. Oči měl otevřené v šoku, ne v úlevě, v nepříjemném překvapení, jak Anna čekala. Anna, ty ses vrátila. Vykoktal a přiblížil se k ní stuhlý. Projekt byl odložen, lásko, postěžovala si Anna, odložila tašku a masírovala si spánky. Velký problém v centrále, schůzka zrušena. Jsem vyčerpaná z cesty. Vyrazila jsem za Úsvitu, dorazila jsem a oni to zrušili. Vrátila jsem se rovnou. Promiň, nezavolala jsem. Telefon nefungoval. Vypnul doktor na poslední chvíli. Roberto vypadal zmateně. Nečekal, že se vrátíš tak brzy. Chudák odpočívá, řekl s nuceným úsměvem. Jak se má máma? Zeptala se Anna a hrála. Máma spí. Včera v noci byla neklidná. Špatně spala. Lháři. Roberto. Pak se otevřely dveře, paní Marty otevřela opřená o rám v noční košili. Bledá tvář. Ale Anna věděla, bledá překvapením. Nehraním. Ano, mami. Promiň, že jsem se vrátila tak brzy. Cesta byla dlouhá. Pronikavýma očima. Ano, mami. Promiň, že jsem se vrátila dřív. Zrušili mi zrušená. Řekla Anna a vzala její studenou ruku. Do a Marta se okamžitě změnila. Pronikavý pohled. Veniš, nahrazený známou slabostí. Jemný kašel. Ano, dcero. Včera v noci mě tísnilo na hrudi. Možná jsem tě postrádala. Anna se téměř zasmála. Mistrovské herecké představení. Do a Marta se během několika vteřin vrátila do své role. Jdu do pokoje, abych se umyla a pomodlila se za svítání. Pak připravím snídani pro maminku, řekla Anna jemně. Ne, dcero, odpočívej. Roberto objedná jídlo. Rychle se vložil do rozhovoru. To je v pořádku, miláčku. Je to moje povinnost, odpověděla Anna s úsměvem. Odtáhla kufr do pokoje a zavřela dveře. Opřela se o ně. Upravila dech.
První část se povedla. Nic netušili, mysleli si, že je nová. Po koupeli a modlitbě se Anna vrátila, aby provedla průzkum. Šla do kuchyně pro ovesnou kaši. Její oči hledaly nesrovnalosti. Prošla zadní chodbou a předstírala, že bere hadr ze sklep. Zastavila se před knihovnou, která byla jako vždy zavřená, ale když se sehnula pod dveřmi kousek rzy a na podlaze novou tenkou rýhu. Jakoby by se něco těžkého pohnulo. Posunuli polici. Anna pokračovala v normálním dni. Nakrmila paní Martu v jejím pokoji. Tam to uviděla poprvé, viselo to na krku paní Marty, starý zlatý řetízek, ale s komplikovaným kovovým přívěskem, jako malý rytý váleček. Vypadal starožitně, ne jako šperk, ale jako klíč. Hezký nový náhrdelník, mami, řekla Anna nenuceně a zamíchala ovesnou kaši. Oči paní Marty. Instinktivně si zakryla ruku. Ach, tohle je památka na mého zesnulého manžela. Dlouho schovaná. Chtěla jsem ji znovu použít. Lhala. Anna ji za ta léta, co tam bydlela, nikdy neviděla tam žila. Musel být v první vrstvě krabice, kterou otevřeli. Určitě druhý klíč. Ironie. Měli ho, ale o tom nevěděli. Mysleli si, že je to přívěsek. Anna věděla, co má dělat, vyfotit ho, ukázat panu Carlosovi. On by věděl, ale paní Marta se ho držela jako života. Anna potřebovala, aby ho pustila. Pozdě přišla s léky. Doa Marta byla napůl spící. Náhrdelník byl stále tam. Anna přinesla sklenici vody a prášky na podnosu. Když šla k posteli, předstírala, že zakopla o koberec. Au! Vykřikla a vylila vodu na hruď Doji Marty. Náhrdelník je mokrý. Bože, ano. Vykřikla Doa Marta a probudila se, rozuřená. Noční košile promočený. Promiň, mami. Zakopla jsem. Anna předstírala paniku. Všechno je mokré a studené, postěžovala si rozčilená paní Marta. Osušila si náhrdelník rukama. Nechte mě vám pomoct. Převlečte se, nebo nastydnete, řekla Anna. Pomohla jí posadit se. Náhrdelník je mokrý, taky zrezivý. Nech mě ho sundat. Osuším ho hadrem. Doa Marta zaváhala. Pronikavý pohled. Suchým hadříkem. Máma, smutek a relikvie se poškodí. Anna ji přesvědčila upřímným hlasem. Nakonec ustoupila. Neochotně sundala přívěsek. Dala Aně, opatrně, nestrať ho. Osuš ho na toaletním stolku. Anino srdce bušilo. Vzala ho, těžší, než se zdálo. Dobře, mami, přinesu drobné. Položila ho na toaletní stolek. Zatímco paní Marta sušila ručníkem a Roberto byl pryč, Anna rychle vytáhla telefon, ruce se jí trochu třásly. Vzala fotografie přívěsku z různých úhlů, aby zachytila rytiny, a v uších jí duněl puls. Schovala telefon a cítila, jak jí tíží kapsy. Doa Marta byla stále v koupelně a stěžovala si. Anna věděla, že zbývá jen pár vteřin. Vzala suchý hadřík, opatrně osušila přívěsek, aniž by ho třela, studený, těžký, strážce desetiletí, položila ho přesně na toaletní stolek. Ano, moje šaty. Hlas z koupelny. Už, mami. Anna vzala ze skříně čistou noční košili a sklidnila zrychlený dech. Když Doa Marta vyšla, Anna jí pomohla se obléct. Oči stařeny zamířily přímo k toaletnímu stolku. Náhrdelník se jistě trochu uvolnil. Vzala ho, znovu osušila okrajem noční košile, nasadila si ho na krk a krátce ho sevřela. Anna neudělala chybu. Vajtal už ho nepustí. Anna věděla, co má dělat dál, ukázat fotky panu Carlosovi. Musela odejít. Mami, oční kapky došly, řekla náhle poté,
co se paní Marta si lehla. Koupila bavlnu a toaletní potřeby, mýdlo bylo téměř pryč. Doa Marta se podívala. Ne, Roberto půjde. To nevadí, mami. Jdu se nadýchat čerstvého vzduchu. Bolí mě hlava po neúspěšné cestě, řekla Anna a masírovala ho. Koupím kuřecí polévku venku. Přinesu vám ji. Doa Marta chvíli přemýšlela. Možná by byla raději, kdyby Anna šla. Dobře, nezdržuj se, řekla stroze. Anna vzala tašku, vyšla ven, ne do lékárny nebo k prodavači. Polévka rychle odjel na hlídku, o které zmínil Don Carlos, prázdná. Čekal nervózně, nevěděla, kde bydlí. Rozhodla se projít starou čtvrť a doufat, že ho najde. Po 15 minutách bez úspěchu to téměř vzdala. Pak ho uviděla sám na lavičce v skrytém parku a díval se na špinavé umělé jezero. Anna zaparkovala a přiblížila se. Don Carlos zavolal jemně. On vyskočil. Slečno, proč tady? Je to nebezpečné, když mě s vámi uvidí. Mám málo čas, pane, řekla Anna rychle a posadila se vedle něj. Ujistila ho, že jsou sami. Vešla jsem dovnitř, mysleli si, že jsem nová. Díky bohu, zašeptal Don Carlos. Pane, podívejte. Anna vytáhla telefon, otevřela galerii a ukázala fotky přívěsku. Včera v noci, po expertech odešli, řekli, druhá schránka selhala. Potřebujete druhý klíč. Zítra jsem viděla paní Marta s tímhle, říká, že je to relikvie manžela, ale nikdy jsem to neviděla. Co to je? Don Carlos se naklonil. Staré oči přimhouřené na obrazovku. Nejdřív ticho, pak ruce třásly se víc než včera večer. Chytil telefon oběma rukama. Přiblížil si ho k obličeji. Zadržel dech. To je on, zašeptal. Zlomený hlas. Slzy v očích. Bože, po desítkách let. Klíč, pane, naléhala Anna. Nejen klíč, slečno, řekl Don Carlos, hlas se mu silně chvěl. Je to klíč. Můj dědeček ho popsal. Don Enrique ho nechal vyrobit u Herrera, zahraničního odborníka. Nejen, že se otevírá, podívejte se rytiny. Na fotografii si poznamenal složité rýhy. Je to kombinace. Vložit, otočit, lehce zatáhnout, zatlačit podle vzoru. Pouze majitel zná pořadí. Našli v první krabici. Mají klíč, ale nevědí, co to je, řekla Anna. Přesně tak, vzkřikl Don Carlos jemně. Myslí si, že je to přívěsek, ale brzy to zjistí. Pokud to uvidí odborníci, poznají to. Není čas, slečno. Anna pocítila paniku. Co mám dělat, pane? Nemůžu to vzít. Doa Marta, pusťte. Don Carlos intenzivně přemýšlel a prsty svíral lavici. Musíte to vzít znovu, ale nesmíte ji schovat. Pokud zmizí, dozví se to a zavřou dům. Velké nebezpečí. Tak tedy duplikát, řekl Don Carlos náhle. Udělejme kopii. Kopii něčeho tak složitého. Kde někoho znám? Řekl starý zámečník na trhu se starožitnostmi. Dlužíte mi laskavost. Skopíruje cokoliv, ale potřebuje hodiny. 3 nebo 4. A originál. Fotografie nestačí. 3 až 4 hodiny. Anna musela ukrást klíč z krku Doe Martě, vyndat ho, zduplikovat a vrátit, aniž by si toho všimla. Nemožné. Jak? Ale seo Anna zoufalá. Ať spí hlubokým spánkem, řekl Don Carlos. Není rušený spánek. Anna si vzpomněla. Podívala se na Dona Carlose. Tabletky na spaní. Doa Marta má předpis na vysokou dávku vysokou. Musí je brát večer na uklidnění, ale nikdy je nebere.
Jen předstírá, že má lahvičku v šuplíku. Oči Dona Carlose zazářily. Udělej to dnes v noci. Zajisti hluboký spánek. Přines mi klíč. Počkám v tomto parku přesně o půlnoci. Vezmu s sebou zámečníka. Šílený plán. Vysoké riziko. Jediná šance. Anna přikývla. Udělám to. Anna se vrátila a zastavila se v lékárně a prodavač polévky, aby to zakryl. Dala léky a polévku paní Martě a chovala se normálně. Zbytek dne byl mučením. Vařila, uklízela a srdce jí bušilo, když přemýšlela o plánu na noc. Musela se ujistit, aby Roberto nic netušil. Večer připravila pro paní Martu speciální bylinný čaj. Heřmánkový čaj, pro maminku na spaní. Dobře, řekla tiše. Odnesla ho do pokoje. Roberto byl pracovně u počítače. Příležitost. A Marta vzala šálek. Díky, dcero. Tabletky na spaní taky. Zeptala se Anna a otevřela zásuvku nočního stolku. Vzala lahvičku. Ruce se jí třásly, když nalévala 2 pilulky, 2 a předepsané do dlaně. A Marta se podívala na pilulky. Ano, řekla tiše. Anna jí dala pilulky a vodu. Paní Marta je spolkla. Anna zadržela dech. Právě podala své tchýni drogu. Hodina uběhla. Zkontrolovala ji. Spala docela tvrdě. Počkala další hodinu. Jednou v noci vešla znovu. Poklepala jí na rameno. Mami. Nic. Jen jemné chrápání. Pravidelné. A Marta. Ve spánku, hlubokém spánku Anna se podívala na dveře. Světlo v pokoji. Roberto ještě musel čekat, až usne. Půlnoc. Světlo zhasnuto, dům temný. Teď. Anna vešla po špičkách do pokoje paní Marty. Rozsvítila malou lampu, srdce jí bušilo v krku. Přiblížila se k posteli. Náhrdelník tam slabě zářil na krku. Ruce se jí silně třásly. Dotkla se studené řetízku, hledala háček. Prsty stuhly otevřít. Nadechla se. Uklidnila se. Konečně, po věčnosti, otevřela háček, pomalu, úspěšně, klíč v ruce, pevně ho stiskla, otočila se, aby odešla. Vyšla na špičkách, musel spěchat k Donu Carlosovi. Prošel temnou chodbou, zavřel dveře. Když se otočila, srdce se jí zastavilo. Na konci chodby, opřený o dveře, Roberto nespal. Díval se na Annu s výrazem, který nebylo možné v temnotě rozluštit. Jejich oči se setkaly. Roberto se podíval přímo na Aninu sevřenou ruku. Anna, hlas jemným, ale výbušným hlasem v tichu. Co děláš s máminým náhrdelníkem? Čas se zastavil. Anna stuhla. Tmavá chodba se zúžila, jen její puls zrychlil. Klíč hořel v spocené dlani. Zachycena při činu. Namáhavý plán zničen v okamžiku. Roberto se odrazil od rámu. Nekřičel. Nebyl rozuřený, vypadal poraženě. Bledá tvář, oči plné hlubokého strachu hlubokým strachem. Pomalu kráčel k Aně, oči upřené na její sevřenou ruku. Ano, zeptal se znovu, hlas se jí chvěl. Proč si vzal ten řetízek? Anna věděla, že už nemůže lhát. Hraní naivního manželky skončila, musela riskovat. Rozhodla se pro polopravdu. Otevřela pěst a ukázala přívěsek. To vím, Roberto. Víš co? Zeptal se napjatým hlasem. Anna mu řekla všechno při přímém pohledu. Vím, že máma není nemocná. Lžou si, odcházejí o půlnoci. Vešli do knihovny a hledají něco za policií. Roberto zbledl. Vypadal jako zbitý. Jak ty?
Nikdy jsem nebyla mimo město, přiznala Anna. Předstírala jsem, že jedu. Vrátila jsem se tu noc a zaparkovala naproti. Viděla jsem všechno, Roberto. Viděla jsem mámu, jak kráčí vzpřímeně. Viděla jsem, jak přijímá muže v obleku, viděla jsem, jak zhasíná elektřinu, jak vstupuje do tajné místnosti. Roberto ustoupil a zakolísal. Opřel se o zeď. Zakryl si obličej rukama. Začal vzlikat. Nehlasitě, ale potlačovaně, zoufale. Nečekaná reakce. Anna čekala hněv, popření, výhrůžky, ale on se zhroutil. Ty to nechápeš, ano. Ty to nechápeš. Za zády. Vysvětli mi to tedy, požadovala Anna. Potlačovaný hněv vybuchl. Vysvětli mi manžel a tchyně lžou už měsíce. Proč ta komedie v našem vlastním domě? Co tam hledají? Miláčku. Řekl Roberto, sklonil ruce, oči červené, vlhké. Miláčku, ano, ale ne sama. Jsme v pasti, ano. Velký problém. Anna čekala a stále svírala klíč. Všechno kvůli maminku, zašeptal Roberto. Po tátově smrti převzala finance, udělala hloupé investice, vložil téměř celé dědictví po tátovi do podnikání. Podvod. Všechno je ztraceno, ano. Ztraceno. Anna byla šokována přiznáním, ale neúplně. Aby to zakryl, půjčil si peníze. Nebanka, špatný agent, lichváři. Obrovská částka. Úroky rostou. Hrozí. Vzít dům, ublížit nám, vytvořila si děsivý obraz. Falešná nemoc. Doa Marta, nejen aby oklamala Anu, možná i aby se schovala před vymahači dluhů. Dědictví v tajné místnosti, jediný východ, řekl Roberto. Otec vyprávěl rodinnou legendu. Matka věří, že zachrání, splatí dluhy, obnoví rodinnou čest. Podvádíte mě? Riskujete moji bezpečnost jen kvůli penězům? Zeptala se Anna chladným hlasem. Ne tak docela. Roberto vzal ruku, ne klíč. Bála jsem se, nevěděla jsem čeho. Máma všechno naplánovala. Falešná nemoc. Tvoje cesta. Jen jsem ji následoval. Nechci ztratit tebe, ano, ani dům. Roberto byl slabý. Anna to viděla jasně, dítě schovávající se za dominantní matkou, zbabělé jednat, uvězněné mezi její chamtivostí a vlastním strachem. Anna viděla příležitost, zmírnila výraz, předstírala, že ustupuje. Roberto, proč jsi mi to neřekl? Jsem tvoje žena. Musíme to čelit společně. Roberto se podíval s nadějí. Chtěla jsem, ale máma mi to zakázala. Řekla, nechápala bys to. Řekla, opustila bys mě, kdybys věděla, že jsem na mizině. Neopustím tě kvůli penězům, miláčku, řekla Anna jemně a předstírala. Dotkl se tváře, ale nežil, nechci žít ve lži. Odpusť mi, ano, odpusť mi, vzlikal Roberto a pevně ji objal. Anna nechala oči otevřené a dívala se do temné chodby za ním, ruka stále svírala klíč. Musíme to skončit, zašeptala mu do ucha. Získat to, splatit dluhy, odejít. Daleko, mami, nový život, jen my dva. Roberto ji pustil z obětí, podíval se na ní a v jeho očích ulehčeně. Pomůžeš mi? Pomůžu nám, opravila ho Anna. Žádné další plány, mami. Náš plán. Roberto nadšeně přikývl. Ano, náš. Ulevilo se mu, že to nemusí, to nese sama. Anna se podívala na klíč v ruce. Víš, je to klíč. Roberto přikývl. Mám podezření. Máma si myslí, že je to přívěsek, ale poté, co odborníci odešli, jsem tajně vyfotila, zatímco se koupala. Poslala jsem jim fotku a oni zavolali.
Anino srdce začalo být. Co řekli? Roberto se poprvé usmál. Lstivý úsměv. Anna se udělalo špatně. 100% klíč. Mistr. Tím se to otevře za pár minut. Chytil Anu za ramena. To nejlepší, ano. Vzrušený hlas. Zařídil jsem to. Máma řekla, přijďte pozítří. Ale já jsem zavolal po spánku. Řekl jsem, přijďte dnes večer. Anna otevřela oči. Dnes noc, teď. Ano, řekl Roberto. Jsou na cestě. Dorazí včas. Slíbil jsem dvojnásobnou platbu. Pokud pro mě budete pracovat. Ne, mami. Plán? Vzít klíč, zatímco máma spí, jako ty. Tichý smích. Myslíme stejně. Vejdeme dovnitř, vezmeme všechno. Zítra se máma probudí. Už jsme pryč. Zaplatíme dluhy. Zbytek je náš. Anna. My. Anna se podívala. Manžel, nejen slabý, zrádce, plánoval zradit vlastní matku kvůli penězům. Anna rychle přemýšlela. Don Carlos čekal v parku. Duplikovaný plán mrtvý. Přicházeli odborníci. Nebylo na výběr. Musela vejít do tajné místnosti té noci s Robertem. Máš pravdu, lásko, řekla Anna a předstírala odhodlání. Jediná šance. Jdu s tebou. Roberto se rozářil. Cítil vítězství. Cítil mazanost. Dobře. Dorazí za 15 minut. Najdi je. Garáž. Ticho. Máma spí tvrdě. Anna přikývla. Jdu. Rychle se umyju. Rozrušený žaludek, nervozita. Naléhal Roberto. Počkám dole. Roberto spěchal dolů, plný adrenalinu. Anna vešla do koupelny, zavřela dveře, ruce se jí silně třásly. Vytáhla telefon. Neměla čas volat. Napsala krátkou zprávu Donu Carlosovi, který netrpělivě čekal v parku. Plán selhal. Odborníci jsou na cestě. Roberto zradil. Musím jít s. Zavolej policii. Tajná místnost. Knihovna. Teď jsem to poslala. Srdce silně buší. Don Carlos by to viděl včas. Nevěděla to. Vymazala stopy po zprávě. Spláchla, aby to zakryla, schovala telefon do kapsy, ale stiskla nahrávání zvuku. Vše by zaznamenala. Šla dolů. Roberto čekal u bočních dveří garáže. Ukázal, ať je ticho. O chvíli později jemné zaklepání na garážová vrata. Specifický vzor. Roberto otevřel. 2 muži v černých oblecích. Nesli stříbrné kufříky. Jsi si jistý, že máma spí? Zeptal se jeden. Hlas bez intonace. Určitě, řekl Roberto. Nezbudí se dopoledne. Anna, moje žena. Muži se krátce podívali a přikývli. Nezáleželo na tom, jen zaplatit. Elektřina, řekl druhý. Vypnout. Řekl Roberto. Pohnul pákou na panelu a přepnul páčku. Dům byl úplně po tmě. 4 z nich rozsvítily malé jasné baterky. Anna měla pocit, že je v noční můře. Následovala manžela, kráčejícího temnotou rozbitou 4 kruhy světla. Došli ke dveřím knihovny. Roberto ji otevřel. Místnost byla zaprášená. Voněla starými knihami. Jak řekl Don Carlos, Roberto zamířil přímo k velké polici na západní stěně. On a jeden muž ji zatlačili. Lehké skřípnutí, police se posunul do strany. Odhalil staré železné dveře skryté ve zdi. Srdce. Anna se zastavila. Skutečné. Odborníci dveře krátce prozkoumali.
Žádný problém, řekl jeden z nich. Vezměte nám krabici. Železné dveře se otevřely. Vstoupili do malé místnosti. Nevětší než koupelna. Naproti stála druhá bedna, velká, černá, robustní. Otvor pro klíč. Odborník požadoval klíč. Roberto se podíval na Anu. Dej mu ho, miláčku. Anna vytáhla přívěsek z kapsy, ruka se jí třásla, když ho podávala. Muž se na ni podíval s lesknoucíma očima. Neuvěřitelné, zašeptal. On a jeho kolega pracovali. Anna zadržela dech. Podívala se na Roberta. Rozjasněná tvář, baterka, oči upřené, skříň, lety se pohybující v chamtivé modlitbě. Muž vložil klíč, otočil, trochu zatáhl, zatlačil. Jak popsal Don Carlos, série mechanických kliknutí. Poslední otočení, hlasité a pevné klapnutí. Dveře skřínky se otevřely. Roberto strčil muže na stranu. Nasměroval baterku dovnitř. Skříň byla plná, malé police, lesknoucí se šperky. Nadité sametové tašky, malé zlaté cihly, ale na horní polici uprostřed byl jen jeden předmět. Velmi stará vyřezávaná dřevěná truhla. To je ono, vykřikl Roberto, hlas se mu zlomil radostí. Ignoroval zlato. Věděl to stejně jako Anna. Nejcennější truhla. Hledaná paní Martou. Důkazy zločinu. Závěť. Roberto vzal dřevěnou truhlu třesoucíma se rukama. Vytáhl ji. Konečně. Konečně je po všem. Položil ji na zaprášenou podlahu. Otevřel starý zámek. Zvedl víko. On a Anna nasměrovali dovnitř baterky. Uvnitř nic. Prázdná, jen černý samet. Uprostřed. Kulaté zrcátko, malé, velikosti dlaně. Roberto stuhnul. Co to, kde je závěť? Kde? Prohledal truhlu, ale našel jen zrcátko. Podíval se na svůj odraz, bledý, zmatený, vyděšený. Prázdno, řekl Roberto nevěřícně. Nemožné. Musí být elsewhere. Začal prohledávat krabici a vyhazovat tašky se šperky na podlahu. Doa Marta se náhle ve dveřích pokoje, probudila jí hluk, tvář bledá od drog, ale oči hořely. Co se děje? Uviděla krabici, zrcadlo, její tvář se změnila v masku hněvu. Co to znamená? V chaosu se Anna usmála. Spletli jste se, řekla klidným, jasným hlasem v úzké místnosti. Roberto a paní Marta se otočili. Co to říkáš, vyhrkla paní Marta. Anna pomalu ustoupila a vzdálila se ke starému dřevěnému stolu v rohu. Hledají špatně, hledají poklad a závěť. Podívala se na paní Martu, pak na Roberta. Ale pan Enrique zanechal jen zrcadlo, aby viděl, kdo jste. Zloději, podvodníci, zrádci. Zatracená. Vykřikla paní Marta a vrhla se na Anu. Ale Anna je chytrá. Hmatala pod povrchem stolu. Prsty našly malý skrytý knoflík. Byl tam desítky let. Knoflík, o kterém Don Carlos vyprávěl. Všechno skončí, řekla Anna. Stiskla ho. Okamžitě. Otřesil celý dům. Nešlo o běžný poplach při vloupání, ale o silný požární napojený na starý bezpečnostní systém. Doa Marta a Roberto stuhli v šoku. Dva muži se podívali v panice. Musíme jít, vykřikl jeden z nich. Vyběhli z tajné místnosti, ale bylo pozdě. Při útěku knihovně, hlavních dveřích a zbořeném domě. Policie, nehýbejte se. Blesky, svítilny, oslňující světla zaplnily místnost. Vtrhlo několik uniformovaných policistů. Zbraně připraveny. Za policistů už Don Carlos netřásl se. Stál vzpřímeně,
ruku držel na starém pečetí. Chaos, místnost explodovala. Alarm stále řval, smíchaný s výkřiky policistů a rozkazy. Doa Marta, silná a výhružná, před vteřinou bledá. Roberto se silně třásl, slzy mu tekly. Odborníci odhodili kufříky a vrhli se na podlahu. Nebráňte se. Vypněte alarm, rozkázal důstojník. Don Carlos klidně pokročil. Zamířil na elektrický panel. 3. vypínač. Nahoře, pane. Pane. Vypnul ho. Náhlé ticho, více ohlušující než hluk. Doa Marta jako první našla hlas, oči plné nenávisti upřené na Dona Carlose nenávistí. Ty, jsi čel, kdo jsi? Jak se opovažuješ? Don Carlos se podíval bez strachu. Jmenuji se Carlos, paní, řekl pevným hlasem. Jsem vnuk a právoplatný majitel tohoto domu, který vaše rodina ukradla. Zvedl se. Hledáte tohle, oči? Doa Marta a Roberto otevřeli starou pečeť s neporušeným voskem. Don Enrique nebyl tak hloupý jako Don Rafael, pomyslel si Roberto. Don Carlos věděl, že Don Rafael je mazaný právník, toužící po majetku, pokladně, špercích, všem návnadě. Zrcadlo, poslední vzkaz. Vidět chamtivá monstra v sobě, než přijde spravedlnost. Don Carlos poklepal na královské závěti. Don Enrique ji dal mému dědečkovi několik dní před smrtí. Věděl o nebezpečí. Dědeček nařídil, aby ho uchoval a předával z generace na generaci, až do dne, kdy bude odhalen zločin. Čekali jsme desítky let. Oči Dona Carlosovy, oči na Anu. Klidná, blízko, dveře knihovny. Čekáme na někoho čestného uvnitř domu. Čekáme, slečno Ano. Podvod. Vykřikla hystericky paní Marta. Vrhl se na pana Carlose a pokusila se mu vytrhnout závěť. Můj dům. Nepředstírala nemocná. Použila veškerou sílu, ale 2 policisté ji chytili. Doa Marta bránila se brutálně. Pusť mě, Roberto, udělej něco, ty idiote. Ale Roberto nic neudělal, zhroutil se na podlahu a plakal jako dítě. Ano, odpusť mi. Byl jsem k tomu donucen. Anna se chladně podívala na bývalého manžela, vytáhla telefon z kapsy a zastavila nahrávání, které běželo 30 minut. Nenucen, lásko, řekla Anna jasným, rozrušeným hlasem. Plánoval si zradit mámu stejně jako si zradil mě. Podala telefon blízkému úředníkovi. Tady je nahrávka, pane. Přiznání, plány na krádež pokladny, útěk. Všechno bylo konečným hřebíkem. Policie v tau spoutala paní Martu a Roberta. Když procházela kolem, Doa Marta na Anu plívla. Anna nehybně hleděla před sebe. Spravedlnost se valila. Zlato, šperky, obsah, trezor zajištěny. Důkazy. Skutečná závěť předána policii. Odborníci pro schovívavost přiznali, že budou svědčit proti paní Martě a Robertovi. O několik měsíců později soud, pravda. Skutečná závěť. Don Enrique bez pochyby dokázal, že dům odkázal dědečkovi Donu Carlosovi za loajalitu, stav, otevřenost veřejnosti jako sociální nadace. Soud prokázal, že závěť byla použita. Don Rafael zjevná padělání. Anna nahrávka. Odhalila chamtivost. Plány zrady. Doa Marta a Roberto. Doa Marta a Roberto, vinni z mnoha zločinů. Podvod, padělání, spiknutí, krádež, držení, nelegální majetek. Odsouzeni, dlouhé vězení. Anna se rozvedla s Robertem před verdiktem. Svědčila s lživou výpovědí. Manipulace, láhev bez etikety, vyšetřování, policie, jed, krysy, zředěný, nelegální, dům legální návrat, Don Carlos.
Zlato a šperky. Osobní majetek. Don Enrique není v závěti. Dům je mu jako týden po vynesení rozsudku. Anna balila věci v domě. Připravena odejít nový, kdekoliv. Don Carlos se přiblížil. Slečno Ano, řekl, nyní oblečený elegantně zdravěji. Don Carlos se usmál na Anu. Loučím se. Počkej, dcero. Dal jí malou. Don Enrique chtěl dům, nadaci, ale také ocenit poctivost, zlato a šperky, krabici, osobní věci. Jako legitimní majitel chci, abys je měla. Anna byla v šoku. Pane, nemůžu moc. Neplatím, řekl Don Carlos pevně. Zasloužený nový začátek. Don Enrique by to schválil. Použij to ke štěstí. Použij to dobře. Závěrečná scéna. O rok později. Před Casa Grande, nově vymalovanou, majestátní, nová cedule, nadace Enrique Prosperidad, sirotčinec a estudio. Don Carlos v zahradním pavilonu se usmívá, když vidí děti běhat po dvoře. V jiném městě, a na sebevědomější, s úhledným šátkem, před malou, ale krásnou budovou, pamětní deskou, útočištěm Anna pro ženy a děti. Využila nový začátek, aby pokračovala v odkazu Dona Enriqueho svým vlastním způsobem. Usmívá se klidně, osvobozená od stínů minulosti. V ponuré vězeňské cele sedí do Amartana na pryčně a dívá se na prázdnou zeď. Už žádné komedie, jen stará, zahořklá poražená žena. V jiné cele si Roberto zakrývá tvář a lituje slabosti, která mu zničila život.